Dobrý den, přátelé, vítám vás u speciálu podcastu Keci a politika. Princip tohodle speciálu, kde chceme mluvit spíš o odbornějších věcech a víc do hloubky, je, že si sem zveme chytřejší lidi, než jsme my tady dva s Petrosem, takže se možná něco dozvíte. Pro velký úspěch jsme si rozhodli zopakovat, samozřejmě s jinými tématy, speciál o Číně, a pozvali jsme si stejné hosty, sinologa Martina Hálu a dobrý den. Novináře Tomáše Etzlera. Dobrý den. Bohumil Pečinka a Petros Michopoulos uvádí nekorektní politický podcast Keci a politika. Pánové, nemůžeme začít ničím jiným, než tím, co se děje dnes v těchto dnech v Rusku, v Moskvě, kde přijel na návštěvu čínský prezident Xi Jinping, a včera měli s ruským prezidentem Vladimírem Vladimirovičem Putinem 4,5hodinovou schůzku mezi čtyřma očima. Měli tam asi samozřejmě nějaký překladatele, řekl bych, ale přesto. Jak vy tohleto vnímáte, ten příjezd do toho Xi Jinpinga do Moskvy, do válčícího státu? Znamená to, že je to takový zvrat, jako když přijel v roce 72 Nixon do Číny? Znamená to, že za 10 let, až se tady sejdeme, tak si budeme říkat, jo, to byl ten březen 2023, kdy se ten světový řád trochu pootočil? Tak já bych to nebral jako nějaký zvrat, jo, rozhodně ne na té úrovni, jako byla Kissingerova návštěva v Číně. Já myslím, že je to naopak potvrzení toho trendu, který trvá už poměrně dlouho, a jeho prohloubení. A kromě toho, že teda Xi Jinping je v Moskvě, tak nevím, jestli jste zaregistrovali, ale Fumio Kishida, japonský premiér, je naopak v Kyjevě dneska, jo, což myslím, že mluví tak trochu samo za sebe. A než přijel do toho Kyjeva, tak byl v Indii, v Dillí. Takže já myslím, že ta návštěva Xi Jinpingova v Moskvě je prostě jenom takový zdůraznění toho prohlubujícího se štěpení do takových dvou velkých bloků, kde teda na jedné straně máme ten eurazijský blok mezi Ruskem a Čínou a na druhé straně ten blok toho, ať už tomu říkáme jakkoliv, řekněme, demokratického světa, včetně teda těch výseb toho takzvaného kolektivního západu v Japonsku, v Austrálii a do jistý míry v Indii. Já naprosto souhlasím, ono totiž, oni ti dva se setkali už 40krát, nebo zhruba 40krát, takže setkali se těsně před olympiádou, zimní olympiádou v Pekingu, čili já to vidím, jako, jak říká tady doktor Hala, jako pokračování v tom trendu mezi těma dvěma zeměmi. Já oba dva ty diktátory vidím prostě jako vůdce nějakých fašistických režimů, jako velice autoritativních režimů, kteří jsou ideologicky jako velice spjati. A já si myslím, že dneska jsou ta hlavní jednání, já si myslím, že je třeba si počkat, o čem se tam jednat bude. Oni prostě, Čína přišla s tím nápadem nějakým 12-bodovým, jak řešit tu válku na Ukrajině, ale mezi těmi 12 body není jediný bod, který by odsuzoval Rusko, nebo není jediný bod, který by vyzýval Rusko ke stažení z těch dobitých území. Ale je to prostě pokračující trend, to jsou ideologičtí jako spjatí, ideologicky spjatí, prostě souputníci nebo jako partneři, jak oni tomu říkají, Číňané, strategičtí partneři. Já ale jako dlouhodobě jako tomu moc nevěřím, já to prostě považuji spíš jako za takové partnerství, jako byl Ribbentrop-Molotov. Já si myslím, že ten vztah, já tomu říkám, že to je takový sňatek z rozumu, jako velice nepohodlný sňatek z rozumu, který podle mě do budoucna nebude mít dlouhé trvání. Mohl byste reagovat, pane doktore, na to, co řekl Tomáš Etzler? Myslíte si teda, že je to jedna ze 40 schůzek úplně běžných, nebo že je to pokračování, že to nic není zlomového, že to nic neznamená? Ne, není to úplně jako jedna ze 40 schůzek, samozřejmě, že je v mnoha ohledech významná, bychom mohli říct, hlavně v tom, že Čína oznámila tu návštěvu Xi Jinpingovu v Moskvě asi
hodinu tuším po té, co byl vydán mezinárodní zatykač na Putina. Čili je tam výrazná symbolika toho, že ani ten zatykač Mezinárodního soudního tribunálu v Hágu vlastně neuvrhá Putina do té absolutní izolace. Jo. Čili je tady velmi výrazný prvek toho, že Čína vlastně prolomuje tu jinak jako docela všeobecnou izolaci Ruska. No a ani Čína, ani Rusko ten tribunál neuznávají, že jo? Takže jim to vlastně... Samozřejmě. Z pohledu je to jako jedno. No, další země taky ne. Ale chtěl jsem se zeptat, proč si myslíte, že ta návštěva si toho čínského prezidenta v Rusku je u nás vnímaná jako o hodně důležitěji než návštěva Kishidy v Indii a na Ukrajině, která možná pro ten region je stejně důležitá, že jo? Já myslím, že máte pravdu, že ty návštěvy jsou v podstatě trochu na stejný úrovni. Indie je stejně velká země jako Čína, že jo? Jasně, v opačném gardu, jo. Že tady vlastně nejde ani o Indii, o Čínu, jde tady o to, že skutečně se tady rýsujou na obzoru dva velký bloky. Že jo. Takže kdybychom mluvili o nějaký relativní síle, tak bychom si museli poměřovat relativní sílu obou těch bloků, což by byla docela složitá kalkulace. A pak ještě jedna věc na to, co říkal Tomáš. Jak říkal, že ten svazek je podobný svazku Ribbentrop, nebo Hitler-Stalin, že jo? Ano. Že ti dva to jenom podepsali, ten pakt. A že to je nepohodlný svazek. A pro koho je teda jako nepohodlnější? Protože já mám z toho čím dál tím víc pocit, že je to mnohem nepohodlnější pro ty Číňany, že ti Rusové jako nemají jinou možnost, protože nikoho jiného než Čínu jako dneska nemají. Protože Irán jako je nesrovnatelný samozřejmě na té globální úrovni i technicky, i finančně oproti Číně, že to je takový jako lísání se k velkému bratru. Na druhou stranu přijede čínský prezident do Ruska, ne Rus, do Číny, což asi možná může být tím, že ten Putin je už opravdu tak paranoidní, že nechce jezdit nikam. Jo. Ale pro koho je to teda nepohodlnější ten svazek? No, to je asi zase složitější úvaha. Samozřejmě v tom vzájemném vztahu Čína tahá za ten silnější konec, že je to nepochybně silnější partner v mnoha ohledech, zejména v ohledech ekonomických, ale do velké míry teď už i v aspektech vojenských. Na druhé straně je tam, že celý ten svazek mezi Ruskem a Čínou do velké míry je vlastně personifikovaný tím vztahem mezi Xi Jinpingem a Putinem, který očividně je velmi vřelej. A Xi Jinping jako dlouhodobě má velký obdiv jednak teda k Putinovi jakožto k postavě, ale i k celý té historii Sovětského svazu a podobně. Takže vlastně si nese zjevně v hlavě ještě trošku dědictví toho velkého bratra, kterým kdysi byl Sovětský svaz pro Čínu. Jo? Takže přestože Čína tahá za silnější konec, tak vlastně Rusko v tom vzájemném vztahu, ať už nazveme jakkoliv, strategickým partnerství nebo partnerství bez hranic, tak Rusko vlastně hraje jako nad svou váhu, boxuje nad svou váhu. Jo. A tak trochu vede vlastně, občas to vypadá, že vodí tu Čínu za noc, že zatahuje do věcí, do kterých asi Čína by úplně sama nešla, jako jsme to viděli před rokem. Jako, že se snaží vtáhnout nějaký proxy konfliktu. Jako. No, třeba ten, že ten, to, ta, ta olympijská deklarace před rokem, jo. Řekněme něco o tom. To byla deklarace, nebo to bylo nějaký memorandum o spojenectví na věčné časy, že si vzpomínám dobře. No, věčné časy jsou poměrně dlouhá doba. Že? bylo to prohlášení, kde vlastně Rusko a Čína, nebo respektive spíš zase personifikovaně Putin a Xi Jinping deklarovali svoji vizi budoucnosti mezinárodních vztahů. Jo? A jak si všichni vzpomínáme, tak ta deklarace byla podepsaná vlastně 3 týdny před tím vpádem na Ukrajinu, čili to načasování bylo velmi výhodný pro Rusko, ale zdaleka méně výhodný pro Čínu. A byla to teda past, nebo to ti Číňani věděli? No, o tom se do dneska spekuluje, co vlastně Putin Xi Jinpingovi tehdy v Pekingu řekl. Něco mu říct musel, že jo? Ale asi zase, když se nad tím zamyslíme, tak mu asi řekl to, co si sám myslel, že tam bude nějaká rychlá akce, že 3 týdny bude hotovo a bude to fait accompli, jak říkal náš bývalý prezident. Západ se s tím smíří a naopak to vlastně otevře cestu pro případnou Xi Jinpingovu agresi na Tchaj-wan. Jo. Že vlastně to bude takový novej normál, new normal těch mezinárodních vztahů, že prostě ty velký, že se jako implicitně bude
uznávat to právo velkých zemí na to mít svoji vlastní sféru vlivu. A jak myslíte, že ten, a to je vlastně otázka pro oba dva, jak vnímá ten Peking tu, ten konflikt? Jestli to vnímá jako územní spor nebo jako válku? To je jedno, na jaké straně stojí teď, ale jak to vlastně vnímá tady tohle? Já si myslím, že Peking naprosto, nebo myslím, já to sleduju, Peking naprosto přebírá retoriku Moskvy. Jedna věc je, co Peking říká třeba jako v anglickým mluvícímu světu, druhá věc je, co říká doma jako Číňanům, a tam prostě jede 24/7 tu propagandu ruskou, že za tím konfliktem stojí Spojené státy a NATO, že ho vyprovokovali, že v podstatě jde o akce obrany ze strany Ruska. A to je jedna věc, takže oni jedou prostě tu retoriku Ruska. Na druhou stranu asi nedokážu představit, že by Čína z toho měla velkou radost, z toho konfliktu, poněvadž jednak takhle, ona z toho může mít radost, protože to oslabí Rusko, oslabí to Spojené státy, oslabí to Evropskou unii, protože to stojí strašné peníze. Sypou se tam prostě desítky miliard dolarů. Evropskou unii velice oslabila, samozřejmě finančně musela utratit obrovské peníze na pomoc ukrajinským uprchlíkům. Takže ekonomicky z toho vychází Čína jako vítěz, ale Čína jako má své jako hospodářské problémy obrovské, stojí před obrovskými ekonomickými výzvami a já si myslím, že oni se musí děsit toho, že by se ta válka přelila do Evropské unie, třeba do Polska nebo na Slovensko nebo někam, protože Evropská unie je stále největším obchodním partnerem Číny a prostě ta válka by nadále oslabila schopnost Evropské unie prostě s Čínou obchodovat nebo finančně obchodovat, takže já si myslím, že oni z toho mají strach. Já bych chtěl ještě navázat trošku k tomu, co říkal doktor Hale. Já si nemyslím nejenom, že to Rusko tahá za kratší provaz, já si myslím, že jde o summit dvou nesmírně jako nerovných partnerů. Já si myslím, že ta Čína má obrovským způsobem navrh. Že tam si Čínkin přijal prostě jenom si dále utáhnout Putina kolem prstu, protože Čína to Rusko potřebuje, respektive to Rusko potřebuje tu Čínu teďka daleko, daleko víc, než Čína potřebuje Rusko. Samozřejmě Čína potřebuje ruské zdroje, potřebuje ruský plyn, potřebuje ruskou ropu, ale dneska dostává, já neznám, ty ceny jsou neznámé, ale jestli jsou podobné těm cenám, co za které prodává Rusko ropu a plyn Indii, Rusko na tom prodělává, že to tam dováží. A já si nemyslím, že ta Čína bude jiná, takže a to je v podstatě poslední jako jakýsi, jak říkal tady Petros, kromě teda Iránu a Severní Koreje a Eritry, prostě to je prostě poslední spojenec toho Ruska. A přestože oni tvrdí, jako, že to je, nazývají se drahými přáteli a že to je věčné přátelství, oni zase opakovaně, když se jich někdo zeptá, jestli jsou to spojenci, tak oni říkají, nejsme spojenci, my jsme strategičtí partneři. Jo? Čili já si myslím, že on tam, jako Číňani jsou nesmírně pragmatičtí. A já si myslím, že jako opravdu, že Putin je v naprosto podřízeném postavení momentálně, jako při těch jednáních, protože tady se hodně spekuluje, Američané mají obavy z toho, že prostě Čína začne dodávat jako smrtelné zbraně jako do Ruska. Oni už tam dodávají produkty, které jsou, jako, jak tomu říkají, na dvojité použití, jako třeba čipy, které se dají použít jako v civilním průmysle, ale zároveň vojenském průmyslu, nebo drony, to taky jde použít jako oběma způsoby, ale už se na Ukrajinci už dali nějaká videa, že tam jsou prostě už nějaké, já nevím, granáty, nějaké a jaká amunice, komponenty jako z Číny. Dobře, ale kdybychom tady byli před rokem, tak bychom si asi mysleli na základě té deklarace, kterou měly tyhle ty dva státy, že na to ruské bojiště budou dodávat daleko větší množství těch zbraní. To je pravda, ale Čína zase jako Číně například nesmírně, Čína se podle mě děsí embarga jakéhokoliv, zejména na nějaké technologie. Některá ta embarga už teda platná jsou a to hrozně Číně ublížilo. A jim by vadilo i sekundární embargo, ne primárně. A že? Jak říkám, ta Čína, jako ta, zejména po tom covidu, potom po té katastrofální politice nulového covidu, to čínské hospodářství opravdu není jako v dobrém stavu. A já myslím, že oni udělají všechno, co budou moci, aby prostě nějaké embargo nebo aby prostě nějaké sankce na nějaké technologie nebo na nějakých jako, nebo jako takové techničtější produkty prostě do té Číny, aby nevyprovokovali. A já si myslím, že si toho jsou velice vědomi, proto zatím jako nějak zjevně nepomáhají vojensky té Číně, teda tomu Rusku.
je otázka, co se stane potom. Jako já si myslím, jako já netuším, proč on tam je. Jako, samozřejmě bude se jednat o Ukrajině. Oni teďka Čína, jako, jak tady už taky padlo, se snaží trošku změnit ten světový řád, jak se říká. Mě tam vidět sila včera, když tam Xi Jinping pronesl ta slova, že Čína je společně s Ruskem, jako se, že jsou připraveni dozírat na nový světový řád. Jako, to mě úplně děsí, protože já vždycky, když se... To nechci, jako já nevím, to možná někteří to tady chtějí, ale já vždycky, jako teďka trošku odbočím, já vždycky, když se ptám lidi, jako když, kteří třeba fandí Číně a takhle, já říkám, hele, jako promyslete si, jestli chcete žít ve světě, který dominují jakkoliv jako neperfektní a chybující Spojené státy a jejich spojenci, jako je Německo, Velká Británie, Česká republika, Austrálie, anebo jestli chcete být ve světě, který dominuje Čína a její kamarádi, Severní Korea, Eritrea, Rusko, jo? Pozor na to, co si přejete. To já tady vždycky opakuju, tenhle tvůj, tady jsem mu tady několikrát ještě říkal. Ještě k tomu příjezdu a kontextu k toho příjezdu Xi Jinpinga do Moskvy. Oni přece mají před asi 10 dny se podařilo čínské diplomacii zprostředkovat navázání oficiálních diplomatických vztahů mezi Íránem a Saúdskou Arábií, což je teda na té mezinárodní úrovni majstrštyk. Čili oni přijíždí s tím, že mají tenhle ten jako kladný bod a teď jako přijíždí do Moskvy a odehraje se tam něco podobného, nebo bude pokus tam bude hrát něco podobného, já nevím, a co by to mohlo být? No, takže uvidíme, jak dlouho to, ta normalizace vztahu mezi Iránem a Saúdskou Arábií vydrží. Jo, já bych tomu zase tak jako velkou životnost asi nedával do budoucna. To je jedna věc. Nicméně důležitý je to v tom, že vlastně Peking se tady snaží zaujmout nějakou pozici skutečně globálního hráče, který je schopný dodat to, čemu se říká public goods v těch mezinárodních vztazích. Jo. To, co tradičně dodávali teda ty garanti toho světového řádu, ať už to byla Velká Británie nebo potom Spojené státy. A není to teda jenom tohleta normalizace vztahu mezi Íránem a Saúdskou Arábií, ale Čína vlastně teď přichází s celou sérií iniciativ, který bohužel lidi neberou moc vážně. Já myslím, že jako důležitý si to vždycky přečíst, což ne vždycky lidi dělají. Jo. Tak v rychlém sledu, kromě teda samozřejmě toho takzvaného mírového plánu, který teda není úplně mírový plán, tak Peking vydal tři takový dost zásadní dokumenty. První z nich se jmenoval Globální rozvojová iniciativa, která v podstatě měla nastínit jeho vizi ekonomického rozvoje v nějakým tom novým světovým uspořádání, tak přišel s globální bezpečnostní iniciativou, čili tam jako jeho představa, jak se představuje v bezpečnostní architekturu světa. A teď, to je asi 10 dní, přišel dokonce s globální civilizační iniciativou. Jo? A to všechno se děje v rychlém sledu, že současně je tady ta iniciativa na tom předním východě. A teď teda Putinova cesta do Moskvy, který předcházelo to... Xi Jinpingova cesta do Moskvy, který předcházelo ten takzvaný mírový 12-bodový plán. Jo? Čili Peking se situuje do nějakého... Do Ameriky se situuje. No, do nějakého potenciálního vůdce, nějakého alternativního světového uspořádání vlastně ve všech možných aspektech, jo? Že je schopen vlastně dodat i public goods v nejrůznějších oblastech. A když použiju vaši terminologii, máte dojem, že neboxuje nad svou váhu, jak jste tady použil? No, to je samozřejmě otázka, že jo. Asi mnohem jiný než Rusko, že jo, samozřejmě. No, jako cítí se na to, že to je právě vidět z těch jeho kroků. Jo. Jestli to je nebo není předčasný, to by byla asi dlouhá diskuze, ale pokud se mě ptáte na můj osobní názor, tak já si myslím, že to přinejmenším částečně předčasný je. Jo. No, co si myslíte, Maše Cler? To jste říkal, jako, samozřejmě, jako Xi Jinping to říká opakovaně, to padalo zase na tom zhromáždění lidu v Pekingu minulý týden, který skončil, že chtějí ukončit hegemonii Spojených států a že prostě Čína, jako on se tím netají, prostě on tvrdí, že západní země v čele se Spojenými státy, že chtějí Čínu podrobit, že prostě chtějí Čínu zadupat do země a že prostě, že Čína prostě si to nenechá líbit a že se chce stát jako takovým hlavním prostě světovým hegemonem, že chce jako, jak jsem to tady řekl, že chce prostě
dohlížet na ten nový, jako vytvořit a dohlížet potom na ten nový světový řád. Když se vás zeptám, kde je počátek tady tohodle triumfalismu nebo té nové politiky Číny? Protože dlouhá léta, od dejme tomu konce 70. let, byla Amerika a Čína byli velcí spojenci a stále to šlo. To spojenectví se utužovalo, Čína nakupovala americké dluhopisy, zdálo se, že to jejich přátelství není jenom jako politické, ale že má i ekonomickou podstatu, ze které vyrůstá. Kde vidíte z dnešního pohledu ten zlom? A ještě mám pod otázku, která souvisí s tím, co říkal Bohumil. Myslíte si, že ten timing je čínský, nebo ten timing je ruský? Jestli ty iniciativy globální, které v rychlém sledu za sebou jako vyvinuli a vyvrcholilo to návštěvou Číny, jestli si to vybrali oni, že by to dělali teď, anebo ten plán byl, že ten čas přijde třeba za 10 let nebo za 5 let. Jo, no. Já myslím, že jsou to dvě věci. Co pojďme je ten timing? Číslo jedna, tady tohle, kdy myslíte, že začala ta rozluka Ameriky s Čínou? Tak to je poměrně zřejmé, že tam jsou dva důležitý mezníky. První z nich je rok 91, což je teda rozpad Sovětského svazu, a za druhý válka v Zálivu. Jo, tyhle ty dvě věci spolu teda ještě samozřejmě s tím rokem 89, rozpadem Sovětského bloku. A těma událostma na Tiananmen v roce 89, tak vlastně změnili zásadně postoj Číny ke Spojeným státům. Že? Tak ta pseudo aliance se Spojenýma státama na konci studené války byla prostě namířená proti Sovětskému svazu, který tehdy Čínská lidová republika chápala jako skutečně existenciální hrozbu. A taky tam probíhaly jako ostrý boje, že zahynulo tam spousta lidí. Jo, čili tohle motivovalo čínský chování vlastně až do toho roku 91. V roce 91 Sovětský svaz se rozpadl, čím zmizel vlastně teda tenhle společný nepřítel. Jo. A navíc vlastně od roku 89 do těch událostí na Tiananmen se postupně zhoršovaly vztahy mezi Spojenými státy a Čínou. Jo. Dobře, ale to ekonomický spojenectví tam bylo strašně silný. Dalších 20-30 let. To potom zasílalo, protože to jsem teda zapomněl zmínit, nebo respektive možná bych měl ještě krátce rozvíst tu válku v Zálivu. Jo. To byl pro čínský vedení to byl obrovský šok, že, protože, jak si na to možná vzpomínáte, to byl jako totální trumf, teda První válka v Zálivu, těch amerických a západních vojenských technologií, že ta čínská lidově osvobozenecká armáda v té době vypadala hodně jako armáda Saddáma Husajna. Ta snadnost, kterou Spojené státy zvítězily nad Saddámem a vlastně ta neschopnost odporu Saddáma proti tomuhle druhu zbraní, byla velký šok pro Čínskou lidovou republiku. A to byla koalice OSN, co tam bojovala, takže Číňané museli souhlasit, ne? Ale to jsou technologický rozdíl, že asi ne? No, Číňani tehdy se nastavili proti té první válce v Zálivu, že podpořili ty příslušné rezoluce. Nicméně samotný průběh té války byl pro ně dost velký šok. Jo. Čili tyhle tři věci, ten rozpad Sovětského svazu, válka v Zálivu a rok 89, vlastně vedly k zásadnímu přehodnocení zahraničně politické pozice Čínské lidové republiky, což je zdokumentovaný zase v řadě interních materiálů, které jsou dohledatelné. Ale v té prvotní fázi, že potom v roce 91, Čína se byla vědomá toho, že její postavení je velmi, velmi slabý a vlastně se plně soustředila na nějakou defenzívu a že to, co Deng Xiaoping tehdy vyjádřil tím slavným úslovím Tao Guang Yang Hui, teda rád bych vám pomohl, ale nejde to. Přemýšlím tím hodným překladem do češtiny. O té kočce? Ne, zastírat svůj lesk a vyčkávat svého času. Jo? Čili trpělivě budovat svou ekonomiku a příliš se neangažovat v mezinárodní politice. Jo? Čili to byla tahle ta fáze od toho roku, řekněme, 91 do roku 2008, kdy Čína se snažila skutečně, se soustředila plně na ekonomický rozvoj nijak zvlášť jako nevystupovala aktivně v mezinárodních vztazích. No a to se změnilo. Taky potřebovali v klidu převzít Hongkong, že jo?
Kdyby začali moc vyskakovat, tak by tomu, k tomu možná nedošlo. Že? To taky, ale já myslím, že ten Hongkong měl na lopatě tak jako tak. Jo. Ale tahle ta první fáze se začala lomit někde v roce 2008 kolem té globální finanční krize, kdy teda to vypadalo, že ten západní ekonomický systém, že vlastně ten tradiční kapitalismus se hroutí. Jo. Zase, když si vzpomenete, co se tehdy psalo, tak řada lidí celkem rozumných jako říkala, že je to konec kapitalismu. Jasně. A rozpad západního světa. A Čína to přestala docela dobře, že, tu globální finanční krizi. Jo? A vlastně potom v roce 2008, a navíc ještě v tom roce 2008 měla tu svoji velkou coming out party v podobě té olympiády, která byla velmi úspěšná, že ten kontrast mezi tím hroutícím se západem a tou Čínou na vzestupu byl jako vlastně téměř hmatatelný. Jo? Čili potom do toho roku 2008 má výrazně jako aktivističtější zahraniční politiku, začala budovat i ofenzivní vojenský systémy. Někdy potom v roce 2008 začala plánovat ten první nákup té letadlové lodě z Ukrajiny, který mu došlo někdy v roce 2010 nebo 2011 nebo tak nějak. Jo. A tenhle ten trend, který začal vlastně už před Xi Jinpingem, ten rok 2008, to byl první rok druhého funkčního období Hu Jintao, ale dále se to prohloubilo potom za Xi Jinpinga, který už naprosto otevřeně vlastně signalizuje, že Čína se cítí být dostatečně silná na to, aby převzala vlastně to světové vedení. Dokonce Xi Jinping v roce 2017 po nástupu Trumpa a po začátku celého toho cirkusu ve Velké Británii, tak formuloval frázi, která se krátce objevila v čínském tisku, pak to zase rychle vymezelo, ale tam ta fráze byla dvojí vedení, jo? Jakože, že Čína je teď připravená převzít jednak vedení mezinárodního řádu a jednak vedení mezinárodní bezpečnostní architektury. Čili hodně to, myslíte, souvisí s nástupem Xi Jinpinga před 10 lety? Ano, tento prohloubil, ale jak říkám, začal to už před ním. Jo? Začal to v tom druhém období Hu Jintao někdy kolem toho roku 2008. A je to zase dokumentovatelný, jako v těch interních materiálech čínské komunistické strany se to zrcadlí docela přesvědčivě. Takže ta nová Trumpova politika, když nastoupil 2016, byla reakcí tady na tohle, myslíte? A i kdyby nezvítězil Trump, že by Američané takhle zareagovali? Já myslím, že i kdyby nezvítězil Trump, tak by zareagovali ne stejně, ale podobně, jo, protože samozřejmě Trump je velmi specifický, ale to jako bylo ve vzduchu při nejmenším od roku 2015. V roce 2015 Xi Jinping jel do Ameriky, to končil Obama, že jo? A Obamovi slíbil dvě věci. Obama ho přitlačil, protože v té době ty nálady v Americe byly jako hodně nabroušený vůči Čínské lidové republice. A Xi Jinping slíbil Obamovi, že za prvé Čína omezí kybernetickou krádež technologií. Jo? A za druhý, že nebude militarizovat Jihočínský moře. A to vlastně obojí porušil během několika měsíců. Přesně během půl roku to bylo pryč. A od toho okamžiku, jako když zase mluvíte s lidmi, kteří tehdy seděli v té americké administrativě, tak říkají, že od toho roku 2015 se to začalo propadat téměř volným pádem a ten Trump tomu dodal jenom vlastně tvář. Že, protože a navíc Trump, že to samozřejmě všechno dělal tak jako spektakulárně. Že? Přesně tak. Tomáš Ecler, jak to vidíš? Ne, já si myslím, že ten Xi Jinping to hraje obrovitou roli, protože já si myslím, jak tady padla ta zmínka o nákupu, já nevím, kolik bylo 20-30 let staré letadlové lodě Variak od Ukrajiny, ještě, já nevím, jestli tady padlo už při tom minulém podcastu, jak oni to kupovali, oni to nekoupila čínská vláda. To zase byl takový čínský podvůdek, kdy oni prostě zaúkolovali nějakého čínského miliardáře a ten to od Ukrajiny koupil s tím, že řekl těm ukrajinským úřadům, že z toho udělá kasino. Kasino a nakonec teda z toho udělali tu letadovou loď. Já si myslím, že ale to je normální, jestliže nějaká rostoucí ekonomika prostě, že si posiluje její armádu. Co podle mě není normální, jakým způsobem tohle eskalovalo za Xi Jinpinga. Dneska se říká, že Čína má jako největší loďstvo na světě. A to nejenom, ale to, což neznamená, že nejsilnější. Oni prostě jako zbrojí obrovským způsobem, i když ten jejich rozpočet na zbrojení je stále menší než rozpočet, jako dost menší než rozpočet Spojených států, Xi Jinping se stal strašně agresivní, asertivní, jako nejenom teda vůči svým sousedům, jako, samozřejmě vůči Indii, vůči Nepálu, vůči Japonsku, vůči Filipínám, ten záběr toho jeho čínského moře, to, že tam prostě
jak tady říkal doktor Hala, jak přes ty sliby, co dali Americe, prostě tam jsou dneska raketové základny, tam jsou lodní základny a stavějí další. A tohle všechno eskalovalo prostě zase tím Kinga. Ale obrovským to byl prostě jako obrovský meteor, jako obrovský růst, takže já si myslím, že on tady v tomhle hraje obrovitou roli. Právě jste doposlouchali část podcastu Keci a politika, která je a bude zdarma. Pokud chcete slyšet finále epizody a odpovědi na dotazy podporovatelů, předplaťte si náš podcast na adrese keciapolitika.cz. Tím napřímo podpoříte naši tvorbu a získáte možnost soutěžit o účast na speciálním setkání zvané Backstage. Díky, že nás podporujete a naslyšenou zase za týden.